Voňavej, chutnej, krásnej. Třicátník je prostě chleba k našemu 30. výročí. Je v něm náš nejlepší kvas, který se dneska potvrdil. Fermentujeme to těsto a ten náš chleba jsme si x let snili a v té podobě se nám ho daří dneska vyrábět a prodávat ho, že ho ani nestihneme vyrábět. Na našem kvasu mám rád hlavně tu chuť. On má, pro mě, má přesně takovou chuť, kterou já chci, aby kvas měl a aby mi po něm, po tom kvasu, ten chleba takhle chutnal. Proto jsme založili kvas kvůli zdraví, ale kvůli tomu, že já chtěl jsem tu chuť a tu přírodu. Well, actually, we are very pleased with this sourdough in our library. Now, the fact that we found this specific yeast and that it's responsible for the production of a lot of esters and probably as such contributes to the complexness and the flavor of this bread shows that this sourdough deserves a place in the library and that it is a great addition to the biodiversity we have here in the library.